to kouzlo upozorňuju dopředu, bylo sfejkovaný, neudělat, tohle nejde udělat pravdě. Jo? Že teď jdem na to, že jdem složit tuhle Rubikovku za pár sekundík. Okay, jo? Udělám to tak, že takhle to skočí a bude to složená tahle Rubikovka. Vidíte, to už jsem složil. Jo, takže jdem na to. 3, 2, 1. Put. No to je složená Rubikovka, čumte. Omlouvám se kamarádovi Patrikovi, jestli se na tohle kouká, že jsem mu krát jeho Rubikovku tohle. Čekaj. Hej, to je zase není složena. Jak to, že nemám složenou? Proč? Není složená. O, zase je složená, ne? Ach jo, aspoň doufám, že jste poznali, že je to fake videjko takhle, mám dvě Rubikovky, že jsem dělal, že takhle jsem měl tuhle Rubikovku tady, jo, takhle jsem s tím hodil, střihnul jsem to, střihnul, takhle jsem to proměnil, tady jsem to pak nechal dopadnout a mám ji takhle složenou, jo, takže čau.